Ahoj lidi, než se podíváme na to, jak tady zase je totální breakdown o půl čtvrté ráno, tak si ještě dáme menší reklamu, a to na... Poté pozici... Království Tadeáš! 8.10. v Mecca Club Holešovice bude druhý banger part 2 Království Tadeáš, a jak říká Sebastian Čikl, dvojka je vždycky lepší. Takže přijďte, pokud já myslím 15 let. A vůbec nemyslíte, že já jsem z Ostravy, protože je to píčo v sobotu, takže můžete přijet po škole, namadat se jak sisli a pak bych si ráno jít vlakem zpátky, kdy jste přišli, takže vidíme se 8.10. na Krasi Zráž 2 v Mecca Clubu Praha. Nazar děcka! Ahoj! Objednete si Lipton z Volt Marketu, Volt, kodík Královna Tadeáš, 20% sleva. Sebere svět kód, kam máte dáváš 20% slova. Dětská opěrně, jak bych nazval tohle video, možná, že breakdown s Tadášem, jak má to, jak Denny má Denny s webkem, tak my budeme mít večerní breakdown s Sadíkem. A nevím, jestli tohle někdy vydá, protože pro mě to bylo jako hodně oversharing a nevím, jestli by to asi mělo být úplně na internetu, každopádně právě si chci povídat. A všichni moji super kamarádi jakoby mají normální, stabilní život, a spí třeba kolem 12. hodiny. Je půl čtvrté a Tadík nespí, kouká na zoufalé manželky. A měl také uvědomení, z kterého tady dostal trochu anger issues o jeho mentálním stavu, nebo jakoby o tom, o jeho feelings k někomu. A chtěl jsem se zavolat s nějakým kamarádem a pamatuju, že aha, ono jakoby je půl čtvrté ráno, to ti asi nikdo nevezme. Takže se budu povídat s váma, jubí! By the way, natáčím to na svůj, jak je to Denny s webcam, tam budeme mít Tadíkův iPhone, bo to natáčím na svůj iPhone opřeně o svíčku. Každopádně, co jsem vám asi chtěl říct, pojďme si prostě popovídat. Dlouho se seznámíme. Jak všichni víte, tak, nebo ti, co mě sledujou, ti, co mě sledujou nějak jako déle, třeba déle, jako myslím, aspoň třeba od ledna, a ne teďka jako je třeba přes léto nebo tak, tak víte, že Tadeáš od tak února furt řeší nějakého muže. Plně to teda byl můj kamarád Lukáš, zdravím Lukáše. A pak to byl další Slovák přes léto. A teď je to možná někdo jiný. Let it be, nebudu to už nikam tam na internet, protože pak budu okázat zase beres, jak to dopadlo. Takže. A došlo mi, že vlastně jakoby... Takhle, došlo mi, co mě na těch mužích přitahuje. Mně se si myslí, že je to jako slovenština, protože všichni mají jako stejný mateřský jazyk. Ne. Mě přitahuje na lidech to, že mě nechtějí. Já nechci to, co můžu mít, já chci to, co mít nemůžu. A myslím si, že nejsem asi jako jediný. Myslím si, že to má jako víc lidí a s tím musíme přestat. Musíme přestat chtít to, co nemůžeme mít, protože to nikdy mít nebudeme. Věřte mi, Tadeáš je hodně... Tadeáš je člověk, který něco chce, tak proto udělá fakt jako všechno. A řekněme, že jsem proto dělal všechno. Třeba jsem koupil boty za 35 tisíc. Nebo jsem dělal tripy do špindlu. Nebo jsem dělal úplně cokoliv. Úplně cokoliv. Kupoval veganské věci, když byl někdo vegan. Nebo jsem dělal ilegální věci, když jsem dělal ilegální věci. A děcka, i když jsem udělal fakt úplně cokoliv, cokoliv, třeba jako i neúplně healthy věci pro mě, a dával jsem to člověka na první místo, tak to stejně ničemu nepomohlo. Stejně jsem je nezískal. Takže neříkám to tady vám, aby jako bezdůvodně. Říkám vám to, abyste se ponaučili z Tadeášových chyb a nedělali to samé. Abych si to já, takhle, když to někomu řeknu, si to říkám nikomu, ale tady jsem o iPhoneu, tak třeba se tím jako budu taky jako teďka už nějak řídit a nebudu to dělat. Protože jsem viděl, že to očividně nemělo cenu ani s jedním, takže to nebude mít cenu ani s tím třetím. Takže dětská, ano. Myslím si, že to má víc lidí než já, že prostě jako vlastně nepřitahuje ten člověk, kterého jako můžou mít, nebo který by byl plně dobrý, nebo někdo... Mně vlastně se i stalo, že třeba když jsem někoho chtěl, a pak ten člověk mě chtěl zpátky, tak už jsem ho nechtěl, protože už jsem věděl, že to můžu mít, takže prostě je to tím, je to to, že mě nepřitahuje nic víc než rejection, než když mě ten člověk ghostí, když má v piči, potom já se můžu z toho poslat a je to velice toxic, hlavně pro vás, takže to nedělejte, jestli to tak máte taky. A teďka právě jsem se tak jako nějak začal title leakovat s dalším člověkem a zjistil jsem, jako to bylo pěkné a zajímal se a vídali jsme se a všechno. A teď mě začal ignorovat. A když celou tu dobu, co vlastně to bylo dobré,
tak jsem měl tak jako nějak jedno, jakože ne, že jedno, jakože říkám si, jo, ten je fajn, bylo, měl jsem ho rád, ale nemyslel jsem na něj furt, bylo prostě, když jsme se viděli, bylo to pěkné, super, čupor. Ale teďka, když už mě má, teďka, když mě začíná tak jako nějak jako povolovat, tak jsem si sám na sobě začal všímat, že aha, to by se líbí víc a víc a víc a už na něj myslíš skoro furt a je to nějaké podezřelé a pak mi to dosfaklo, aha, nevím proč, jakoby vlastně, mě to jako nedošlo dřív. Proč jsem byl tak debilní v tomhle, protože mi přijde, že v jako větších věcech jsem takový inteligentní, i když vy se možná myslet nebudete. Ale ano, je to to, že ten člověk mi nedává tu attention whore. Takže tak, a říkám to tady tak, aby jsem si to uvědomil a už dělat nebudu. A toho člověka seru a prostě budu teďka, musím se začít mít sebe na prvním místě a ne nějakého kokota, které s celým začnou být obsessed. Takže děcka, berte to jako, že já jsem tady ten váš starší bratr tadík, který a vy se ty moji mladší sourozenci a berte si ze mě radu. Berte si z mých chyb radu a nebuďte debilní jako já. No. A tak děcka. Každopádně, já už jsem se tak jako rozkecal a chci s někým povídat, protože jsem velice extrovertní člověk a rád si s lidma povídám. Každopádně všichni moji kamarádi, co? Spí, protože neděle večer a většina z nich jako třeba jde do práce nebo do školy a mají povinnosti. Jako já taky někam stávám, ale já prostě z nějakého, mám úplně rozebaný, vole, totálně mám rozebaný teďka jako nějaký jako spící režim po tomhle létě. Po tomhle létě, kdy jsem chodil spát jako normálně po kalbách 7-8 ráno a pak jsem spal celý den. Jakoby už jsem si říkal, že bych měl jako nastoupit do toho normálního režimu, bohužel září, už jsem si říkal, že si jako začít jako nějak fungovat, dělat videa na YouTube, chodit do fitka, stávat dřív než ve 12 a je to horší a horší. Dneska jsem stál prosím pěkně v 16.50. No 16.30, nějak tak. Měl jsem mít oběd v jednu. Nějak to nevyšlo. Takže s tím musím taky něco dělat, mimo toho, že musím začít srát na muže. Ale děcka, věc, která mi taková pomohla se spánkem, tak je, co tady ty kapky od CBDčka. CBD svět, milujeme, fave, reálně firma na světě, mám s nimi spolupráci asi od prosince. Právě mi napsal můj super telefon, že nemám už místo, takže jsem musel promazat videa, ale jsem zpět. No lidi, takže potřebuji si trošičku spravit můj vztah k mužům a můj spací režim. Je to tak. By the way, děcka, doufám, že dobře zvládáte tady váš návrat do školy. Já jsem díky bohu na dálkovém studiu a upřímně ani nevím, jestli budu dokud nastupovat do čtvrťáku, protože nevím, jestli jsem úplně schopný maturovat. Upřímně, let's just say that, jako right now. Už asi někdy si to dodělat budu chtít, ale teďka na to nemám vůbec žádnou jako motivaci, protože prostě bydlím sám, vydělávám si a vlastně mi přijde, že vlastně nepotřebuju tu školu, ale já vím, že jako je to píčovina, že třeba za pár let jako se mi do něčemu hodit bude. Ale prostě mi přijde, jako, že vlastně maturitu chceš, abys pak buď šel na vysokou nebo na něco jiného, anebo prostě, aby si měl dobrou práci, například na vysokou a pak poté vysoké měl dobrou práci. Ty chceš tu školu, aby ti to pomohlo k dobré práci. Každopádně já mám výbornou práci, já se žijím, něco mě baví, dělám, co mě baví, nemám se na to stěžovat. Takže prostě nechápu vlastně, proč by do té školy jakoby chodit měl. A já vím, že to je teďka můj názor 19 letech a třeba ve 10 letech si řeknu něco jiného. A proto vím, že bych sumat to dělat měl. Každopádně, chci se mi teďka? Ne. Mám k tomu aspoň 5% nějaký jako motiv? Slej. By the way, děcka, tak já jsem se nedávno promazával fotky v telefonu a koukal jsem vlastně, jako kde jsem byl před rokem, jako minulé září. A byl jsem trochu jako emotional z toho, protože si pamatuju prostě, jak před rokem jsem vlastně jako už věděl, že mě jako vzali do Lighthouse a že jsem to jako nějak ze školou, jak to jako udělám a mě prostě bydl jsem u rodičů a měl jsem svoje peníze. A chodil jsem do školy, kterou jsem nenáviděl, protože se tam jako nebavilo, neměl jsem tomu žádnou motivaci. Byl jsem nespokojený s tím, jak vypadám. A moji kamarádi byli taky celkem v té době takový jako, měl jsem pár dobrých, jo, ale zbytek byli prostě krysy. Ale že se jde. A řekl jsem si, že vlastně jako jsem teďka, že prostě teďka mám život, který jsem vlastně jako vždycky chtěl, prostě vole. Jsem spokojený s tím, jak vypadám, mám super kamarády, s rodinou mám super vztahy, dělám, co mě baví. A byl jsem takový emotional a vlastně jsem chtěl poděkovat vám, protože nebýt vás, tak vlastně nic z toho by se nestalo. Takže jsem velice grateful a jsem velice happy za vás. Posílám vám takhle virtuální pusinky.
všem, pokud nejsem čurák, který mi zlomil srdíčko, tomu neposílám srdíčko, tomu neposílám virtuální pusinku, tomu posílám, těm posílám virtuální flakanec. Telefon mi zase řekl, že mám plnou paměť, takže jsem zase musel promazávat videa, ale zase jsem zpět. Bajdové děcka, další taková taká mé ráno myšlenka ve 4 ráno. Já jsem se hrozně těšil na léto, jakože fakt už dlouho, protože jsem si řekl, že přes léto já to seru. Že prostě, protože jako, já vím, že vás může zážit, že dělám hovno jako celou dobu, že vlastně mám volno furt, bo jsem influencer, ale prostě bylo fakt od ledna do června si musím sám sebe uznat, že jsem prostě dělal věci, dělal jsem projektíky, dělal jsem království, teď až dělal jsem, vole, ikony z Moravy, dělal jsem spolupráce, dělal jsem YouTube, dělal jsem prostě TikToky, prostě jakože fakt chodil jsem do fitka, vole, 3x týdně. Měl jsem jakože nějaký systém a prostě, že fakt jsem jako fungoval a teďka, jako, ale jako i bez tím jsem měl jako zábavu, to ne, že ne, vole, měl jsem dost zábavy, ale fakt jsem fungoval a fakt jsem se těšil na to, protože mi trošku chybělo jakoby léto. Protože já jsem nenáviděl školu, ale léto jsem miloval v tom, že prostě fakt bylo volno, že fakt jsem si mohl dělat cokoliv a fakt jsem mohl na všechno srát. A to jsem si řekl, že uděláme teďka, že prostě teďka přes léto prostě budu na to srát, prostě že nebudu dělat videa, prostě že nebudu dělat nic a budu si užívat léta. A hrozně jsem se na to těšil. A jako vlastně musím říct, že fakt mám jako super vzpomínky, no ale to bylo to, byla to extrémní prdel, ale přišlo mi, že pak už jsem to fakt začal přehánět, že vlastně už mě tady party nebavily, protože party vás baví, protože to jako nějaký jako uvolnění, protože to jako sranda, bo se lidi baví. Ale když to pak to máš každý den, tak už to přestane bavit. Já jsem fakt potom měl už jako moment, kdy jsem fakt jako partyoval skoro každý den. A vlastně pak jsem jako jeden den seděl, vole, ořeli v klubu a došlo mi, že jako proč to děláš, dej, tebe to vlastně ani nebaví, to už děláš jen ze zvyku, protože jako vlastně, protože vlastně by to měla být sranda, protože vlastně lidi to jako berou jako srandu, ale došlo mi, že pak mě to vlastně, že jako pro mě už to sranda není. A tím jako neříkám, že už, že nemám rád jako kalby, já miluji party, protože za mě je to, protože hej, prostě party je hrozná jako, za jednu noc vždycky stane hrozně moc věcí a je to taková explode emotion, protože vždycky se tam někdo rozhárá, někdo se s někým vyšuká, někdo se pobleje, někdo si zlomí ruku, prostě vždycky se tam něco děje a já jsem drama ho, já jsem drama queen a já potřebuji se něco dělo, takže proto asi tak měl party. Dneska barvě tohle mi fakt pomalo, tohle video, byl jsem tady měl takhle takový úplně úzkost a úplně jsem neviděl, jsem úplně jako paniku, z toho, jak jsem se vlastně uvědomil, že vlastně dal zase follow pro nějakýho gáje. Ale nedovolím to, tady až bude strong independent woman, potřebuji se zaměřit na práci a ne na nějaký penis. Ale tohle video mi fakt pomohlo, jsem takový uklidněný a vypovídaný a přijde mi, že jsem víc close ke svým podporovatelům, což je taky cute. Takže zase budu dělat častěji, pokud vám to nebude vadit. Napište mi do komentářů, jestli byste takovýhle videa chtěli dál, anebo jestli to trash a už v životě nechcete vidět. A doufám, že se vám to bude líbit, kurva, protože a víte co, jestli vám to líbí, nebo já zase nebudu dál, protože obvykle mě to baví. Každopádně, já jsem šel úplně dál od tématu, zpátky k tomu, že se těším na zimu a že se těším na léto. No a vlastně se těším na léto a i když to vlastně byla jako by celkem sranda, tak celou tu dobu mi to trochu kurvilo to, že jsem byl v píči z nějakého muže. A proto si říkám, že to dělat nebudu, protože prostě jsem si vlastně dokurvil část roku, na to jsem se nejvíc těšil kvůli toho, že jsem vlastně 24/7 myslel na to, jak mám udělat někoho, aby se do mě zamiloval. How do I make you love me? How do I make you fall for me? Každopádně myslím si, že tohle léto se nebylo úplně ideální. Nebylo úplně, jak jsem ho chtěl. Ale myslím si, že jako lesson learned, že asi jsem se to měl ponaučit. A myslím si, že jsem se to udělal. Protože teďka už, když vím, že se to mě děje zase, tak už proto nefallnu a prostě jsem to vysadil rovnou. Za to má být. Takže možná to bylo nějaká vesmírná lekce do života, že jsou důležitější věci než penis. To je můj quote, co si vyjetujte, to bude teda až kubinka 2022. Jsou důležitější věci než penis. Třeba vagina. I šla ani pro mě. No, a teďka se hrozně, teďka už se léto skončilo a i když nenávidím podzim, nebo ne, já nenávidím podzim, já nenávidím vlastně i jako zimu. Já nenávidím zimu ve městě, protože vole, o čem to je, vole, staneš v 8, ještě je tma a jdeš domů v 5 a je zase tma a to je nejvíc depresivní věc na světě, všude bahno, nemůžeš jít ven, protože ti zima a umřeš, ale věc, co miluji, tak je zima na horách, já miluji hory, já miluji snowboard, protože můj tata mě prostě naučil, no, asi tak v 6 letech na lyžích a potom v 8 na snowboardu a můj tata žil ve Špindlu na horách asi 10 let, takže vlastně jako já jsem strávil můj childhood u táty na horách
a mám celkem blízko ke Špindlu, protože tam jsem vyrůstal se státou a mám to takový jako pěkný memories childhoodovský. A pak jsem tam byl i s jinčíma lidma než státou, na který mám taky velice pěkné vzpomínky. Takže netěším se na zimu v Praze, ale hrozně těším na hory a chci tenhle rok jet minimálně 3x aspoň na týden někam jako na hory. Už jsi Špindl, pak možná nějaký to, nějaký Slovensko, nějaký tam Tatry, protože tam mám kamaráda na Slovensku, takže jsem si říkal, že bychom mohli jít i takhle spolu. A pak možná Švýcarsko, a nebo se Špindl, bo Špindl mě dneska zíme. By the way, já vím, že já nejsem vůbec jako sportovní typ, já nenávidím, vole, jakýkoliv sport, co je jako v týmech. Ale mega mě baví jezdit na věcech. A tím nemyslím penis, i když to taky, ale baví mě hrozně jako kola a brusle a snowboard a takovýhle píčovinky a jsem tom kurva dobrý. Já, vole, já mám výcvik kurva na snowboardu, takže to vám zimně určitě ukážu někde. Mám nějaký vlogý sex ze Špindlu. Jestli bych tohle měl úplně říkat, bo nevím, jestli to je legální, ale miluju freeride, miluju jezdit jako mimo to, mimo sjezdovky. Vůbec nevím, kam tady ta myšlenka vede, ale nevadím. Takže tak, těším se na zimu. Slej. Takže dobrá děti, tak jsme tady takhle hezky popovídali ve 3 ráno o tom, jak seru na muže, o tom, jak jsem neměl dobrý přístup k mužům, o tom, jak mám rád zimu, jak jsem se těšil na léto, o tom, jak jsem vděčný za vás a o tom, že CBD kapky z CBD svět jsou dobrý na spaní. Takže tak, tohle byl večerní breakdown se Dášem, jestli jste to užili, tady to super videjko. Dejte mi určitě follow všude, sledujte mě na mém novém Instagramu, teda Skubenka z Viva Soju, sledujte mě na TikToku, sledujte mě tady a vidíme se u dalšího videa. Love you. Pa pa. Děti už lebedím v posteli, já vím, že tohle video jakoby skončilo. Koukám tady na zoufalé manželky, amazing. Každopádně, teďka jsem si psal s kamarádkou Šarlotkou o té mojí situaci s mužema a napsala mi takovou velice true větu, která si myslím, že by mohla pomoct, aby jich slyšel někdo, kdo to má stejně jako já, aby si uvědomil, že dělá chybu a že by to tak dělat neměl. Takže tady jen dropnu tu konverzaci takhle nakonec videjka, aby se to mohli ponaučit. Dobrou!